Bohužel, musím jít pryč, no. Nedá se nic. Přesně tak. Ještě k tomu jsi z východu. Jo, no. Z východu. To já už to začíná, no. Západňáci. Jedu, to se trvá, takže s Bohem. Dobrý, no, tak jsou dva Teďka trolové. jdu a Skvělý. můžu nějaký to vstartnout. To nejsou dva trolové, to se to. To Ty mít někdo šel trvá. novej skin, novej skin, tenhle ten. Já jdu tady to ženu. Kurva, já mám rozpixelovaný oči. Ne, jak to, že je troll někdo jiný? Ty nejsou dva trollové, to není ta verze Lucky, co to založil. Je verze, akorát to musíš nějak nastavit, já jsem v životě nehostoval, víš. Oni tam nejdou do shopu. Korně. Oni Musíš něco chvilku úplně počkat, víš. jiného. Jo, Just tak dej tak. tomu chvilku. Co to, já se na to video radši podívám, abych viděl, čím to přesně je. Jo, až se spawnu. Já Víš, budu proč tam sanka. bylo tolik shopů? Chceš to No. fakt vědět? Jo. Protože byly dva trollové a každý měl svůj shop. No jak to, že to byly dva trolové? Ty co? Co jsi říkal? Jak to, že byly dva trolové? Kde to musíš zastavit, víš? No, tak prostě nestavil jsi. Protože to je rychlejší ty postihu. Je to Je to mnohem stejně rychlejší. pomalý jak před ním. Jo, Jo, postih, počkej. no. OK, option, ne. No. Já Kamará nebudu bolí. hrát, já si jdu přeč. Nehraje, dělej. OK. Páknu. Já na tohle fakt si mrdat si, vole. Vidíš, To je teďka jenom tak. za elfa, tak aspoň jaké to je. No, Hej, nebo to není. rozmrdej mu prdel. Nějaký vypadni. Rozmrdej mu totálně prdel, vole. No, nedal jsem plasmu, no. A já jako to by musel, tak asi když to ví Vojtulos, tak by To měl dobrý velitelkyn, počkej. zdravím. Zahráme nějaký čínský Troll and Elves, který je to meta v Koreji, říkal Paugetka. To je Na Korejci. koreanském serveru se hrává asi dvě mapy jenom, ty mám pomalu. Cože? Na Koreji se teda jako moc ty customky nehrajou. Ale jo, tam se hraje všechno, tam jenom všichni hrajou. Ne, tak si běž kouknu na asijský server a nic tam není. No ale to protože... nevím. Počkej, ale tohle jste Protože docela v Asii žije balanc. málo lidí, ano. Ne, protože já nevím, v Koreji asi mají vůbec vlastní server, ne? Něco Takže repere? vlastní... No ono to není, že hraje málo lidí, spíš v Koreji mají asi vlastní platformu, prostě něco jako prostě Game Ranger, tak oni tam mají vlastní. No, A jasně, na té severní mají taky navíc bude vlastní ne v platformy, no. Číně, nemůžou mít, že jo, sdílený Battle.net, protože tam nemají sdílený internet, takže oni mají vlastní všechno. V Číně hraje Jo, hodně jasně. lidí, ale oni mají vlastní platformu. Jižní Koreji mají vlastní, vole, v Severní Koreji mají vlastní, vole. Severní Koreji má vlastní všechno, Číně no. mají dokonce vlastní Facebook, ano. Já můžu opravovat na dálku. Dobrý. A všiml jsi, jak je to třeba pomalý? Aha. To je pomalý. To je kokos, vole, To je fakt já si pomalý. nemůžu. Nej úplně všechno třeba. Je no, ale tak to. No až tuhle hru dohraju, tak mi bude prostě asi tak 55. Budu starý Jo. jak Blade. A budu říkat svým vnoučatům, že jsem jednou zapal na Warcraftu tuhle verzi a ještě do teď hraju. Jak si mám bránit takhle lakymu, když je... No, Můžeme přesně tak, jak vysvětlit? jsem se bránil tobě, řekl jsem Ano, tak i tobě. Miko, řekni nám, jak je ta hra nevybalancovaná Já pro říkám, že to je elfy. balanc. Kokot, vole. No Ne, já ale slyším. vypadně, nech mě být, nech mě žít. Ne. Miko, řekni mi, jak jsme se měli bránit my proti tobě. Já nevím, co já vím, asi Nenech možná ho žít, alfa. zabij ho zmrda za tu předchozí hru, vole, ať se Říká, to jsem ožere. neříkal, že to je lehký. Tak jsem Meleč. vás měl nechat aspoň rozjet. Když si vás necháš do konce, děláš se prdel. Ale ne nás, jako nás s Lakym, ale všechny. No jasně, já bych chcípnul. To je tvůj problém. Aha. Ale která ta verka se teda nejvíc vyplatí? Ty Asi ta vole. za 144, ne? Teď se bavíš o volce? Jo. No. Jo, Tam ta je... za 144, no. Tak já zkusím tu korál, vol, teďka uvidím. Ježiši, to je... Tu orálovou. Tak ta je dobrá, ale ta je dobrá. Ona vrací toho damage totiž. Jo. Kamo, já nevím, jak na té Ten dopíče týpek, který udělal dvě volky vedle zvedám. sebe, to je ocas. Já nemůžu zapnout, vole, to. Záznam zoomového streamu vůbec, protože já ho smazal, že já nevím teď, jaká to byla verze. Ty vole, ten attack speed nebyl mě laky. Jo, počkej, vole. Normálně ničíš rekordy tady. Ty vole, co to má za teplý skrém, ten laky. To je takovej debil. Kámo, ty máš třeba attack speed, jako já, když stavím běžku, vole. Čekou, teď ničím, kámo, tak co veleš? Kaš? Že to je Jakub, vole.
A skončí ten cementovou volku, tam má klidně větší defenzivu. Jak co si jako myslel, kámo, že to zničí? Oh, chudák Jakub. Nic. Jde se prodávat, víš tě. Jakub mě faští, vole. A kurva ne. To je skin, jo? Jo. A čem je dobrý ta 3 volt? To se může pohybovat, že? Ale to je tak všechno. Ona, ne, u té 3 volt nepíše, že má regen, tam se může, že se může pohybovat. A vy jste stavili ty gold production, nebo ne? Ty vol výšky. Jo, i ne. Jo, aha. Ty vole, kde jsi to odkryl? Já, Reaper. Ty zmrde! Vyser se na mě, vole. Už jdu! Vyser se na mě, fakt, věř mi. Já nejsem to, co bys chtěl. Já vím, proto jdu jinam. Reaper je prcínka. Chceš? To je dobře, že jdeš jinam. Dobře děláš, Laky, dobře děláš. Beto, když koupíš dva stejné itemy, tak se ti zkombinuju. Dokud je to možné, no. Proč jsi mě zkombinovali? Protože jsi to nenastavil jako host. Protože jsi to koupil celý itemy. Máš tam nastavení, že když máš dva stejné itemy, tak se ti automaticky zkombinuju. Já jsem tam na žádné nastavení neviděl, tam probliky ty dvě tabulky, kde jsem se jen chtěl přečíst, o čem to je a už to zmizelo. Jak si to mám jako nastavit? Kde jsem si to měl nastavit? Nechám vůbec. Dobře, tady je někdo hodně broken, ty vole, zase. Jdeš teďka na mě, ty mrde? Ne. To dík. Jsme kámoši vlastně z předchozí hry. A ty můžeš opravovat na dálku, to je docela dobrý, ne? Tak děláš si ze mě prdel? Vojtlo, jak to by imigroval. To je smurf. Jo prdele vole, já neberu imigranty. Tak svaněm jako jaký mám teď atak speed. Sice nemám damage, ale mám tady vole vás kupiču pro jednoho sotva. A mě tady bude někdo vole vysírat. Pojď atak speed, bum bum bum. A pojď. Cože tady děláš, what the fuck? Víš do prdele, já tady nemám místo. What the fuck? Já jsem se vlastně, že tady seš? Já jsem se dívám na depáre, hlavně jenom tady seš? Well, unexpected, to nevíš. The boss always says I'm lazy, but he didn't pay enough and money. Oh. Oh, tě musí divala. Touching 1000 oceans in his pocket. Oh. What the fuck? To máš. Hele, našel jsem Verena. Veren je radši jak tu volku. Ne, nechoď sem, já chci zkusit, jaký to je, tyjo, jít full linkam a něco udělat. OK, tak já to nechám rád trochu dolejt, ať. OK. No, ať to je trochu zajímavý. Jo. Oh. A jak jsem, to hrál se mnou, jak jsem byl troll, tak to bylo v late, nebo to nebyl late? No, ty jsi byl troll, no, to je pravda. Jo. On je to vlastně white. Ty vole. Jsem hodnej, že? To nevím. Alice. Ty vole, prej nevím. To je jako když hraješ verzi, ve který jsi totální konkuror, tak jako... Okay. Jakoby já prodávám dřevo za huge money. To ten blok u té volky, to já zvýším. No ono to nic nedělá, co jsem si to všiml. No. Čekl, ale jak to zvýším? To je na nás to mrdá, no. Bude, to nejde zvýšit? To spadlo. Že to jo, spadlo? Jo, jsme vyhráli tuhle verzi, jo. Málem, málem, měl jsem 3000 ping. Ale když jste sami všichni. Halo, slyšíte mě? Jo. Ne. Okay. Nevíte, co říká ten Lucky, já jsem ale slyšel, když se ptali, jestli ho slyšíme. Prostě ne. Nakupujte dřevo. Čiho, potřebuji prodávat. Já ti prodám. Chci dřevo? Dřevo. Goldy. Říká, já to prodám, no. Já kupuju. Takem zábava. Bavíš se, jo. Jako mám největší inkám a je tak jsem mega pomalej. Však já tě nechám, Berene. No. To je mi to nepováha.
No já si nechám dlouho, mě to baví. Verze pak unbalanced, jo. A neříkáš, že elfové jsou OP nahoru, tak je? Jo, ale to jo, jsou, ale já nevím, jak to má být tahle verze, já si fakt nejsem jistý. Ale ona jde o verzi, kde to je úplně stejné jako 7.9. Korejci jsou vypadlení, ale máš tam lejky právě. Já si vůbec nejsem jistý, proč to tady není. Já to není tahle verze, točíš, to si vybrá jako špatnou. Tak já jsem nikdy nebyl host, že? Já se podstřímu na to video, podívám ty a uvidím. Tohle je verze pro čínský děti, mezi tím vyrábějí někde v továrně ty adidasky. Jo. To je něco odkliknou a vyrobí jednu adidasku a jdou dál, no. Přesně tak. Proto je ta hra tak pomalá, že jo, aby měli čas to vyrábět, že? Jo, aby měli čas a ti typci, co jsou za nima a navigovat, tak aby je zešvihli bičem a pak si taky tady něco odkliknou. Přesně tak. Víš, co na všechno přijde. Jinak je to fakt broken, ta věc. Ty můžeš 10krát, teda 5krát upnout jednu věž, kterou zvýšíš a tak speed o 50%. A je to natrvalo. To je totálně broken shit, ty vole. Když to zvýšíš? No, to si musíš piknout v tom builderu, že jo, na začátku. Aha. Takže jestli jsi zdal něco jiného, tak jsi unlucky, no. Já jsem dal sračku. Dobrý, jo. Jsi v píči, no. Co mám Já si udělám místo tady, o jednu budovu navíc. Dobrý, ser na mě, Lucky, vole. Ne, jdu to zkusit. Nemám nic, vole, ser se na mě. Tak proč to jdu zkusit, když tak však já ti nezičím, já odejdu. Dobře, tak ty seš kámoš, ale. Jen chci vědět, jak jsem na tom, víš. Ty vole, ty goldy vůbec nechodí. Mě z toho jebne. Co je, Biko? A myslím, že to je jednoduchý. Ty neříkal, že to je jednoduchý, to formule ješ, kurva. Ty říkal, že to je OP. Ty říkal, že to je OP. Ne. To meleš. Vůbec. A kdyby ty bludičky se nedělaly ani třeba půl hodiny, jako tak by se to taky dalo. Ale našel jednoduchý. Jsem někoho, na kom se můžu feedit. Jak je možná, že ta lakne jednoduchý, když říkal, že to je jednoduchý? A já to nebudu upovat, to je zbytečný, sorry. Tak já jsem si vzal jako pasivku 25% lifestyle na hit, že? Ty to můžeš nějaký pasivky? No však víš, jak jsi zdal takovou tu rukavici, když jsi začal hrát trola? To jsem si dal já. Vole, já jsem to viděl na streamu, že jsi tam dal... A já myslím, že to je skill normálně, jak si vybíráš... Jo, je to, to je pasivka. A já myslím, že si to vybíráš jako nějaký 100. A ta dokumice nic nedělala, mám něco měl pocit. No v podstatě to je zase, já mám něco lepšího, no, mnohem. Díky čemu můžu vydržet díl. Jako začínám si myslet, že jsme prohráli proti troubovi, vole. To je takovej chuj. Ono ani toho trolla nemusíš umět a vyhraješ, koukám. Já to hraju poprvé, já jsem neměl vůbec co dělám. Prodíkali nějaké menu, vole, jak to máš stihnout. Hry proti troubovi. Ty si zahraješ za hosta, vole, co tady říkáš. Za hosta si zahraje, nestihneš nic udělat. Tam probliknu mi třikrát nějaké menu, vůbec mi vybereš, že nic nesměl přečíst, o čem to je, už to hraju. Jo, to je pláč. To je dobrý, jo. Já koukám, že tady se vyplací dělat vole spíš ty goldminy, než upgradovat ten workshop, ty vole. Fakt, jo. No ale hrozně tě to zpomalí, kdyby jsi jako Lucky chtěl, tak už vyhraje. Jako vyhraje, no. To nejde vyhrát, ne, takhle. Nevím. Jako za elfa myslím. Jako asi jde, ale podle mě vole, nevím, se musíte všichni zavřít do jednej báze a čekat. V podstatě jo. Tak se možná to jak dělali, když jsem hnal já, že mě spolu tam 4 lidi posou po sobě. Já hrát, můžu to vypnout si, to je fakt úplně. Já už jsem si to celkem pojebal. Už nestíhám reakce žádnou mapu. Že? Takže jsi starý? No tohle je random, tak toho můžu zabít. Přesně tak, zabij ho. Nepochopil, Vajto, co ti myslíš. Kdo lívnul? To je dobrý job, fakt bylo. Kdo to lívnul? Ten random, jsem ho nechtěl zabít. Jenom takový dojem, že tam všichni v lobby, vole. Když mu Beren napsal, že mu opíchal mámu nebo něco takového. To mě znevil. Nastalo, no.
To se nestalo, to si vymyslené. To není pravda. Má tu někdo 500 damage? Na to 500 damage? Na ta verka, no. Proč? To je tvůj regen, co? Aha, vlastně. Jo? Tak když to hráješ poprvé, tak je to těžký dost často, že? Já jsem třeba taky tohle mapu jako host, protože já hrál poprvé. A vůbec jsem nestihl nic prostě. Teď ti vyblíkali nějaké menu, vůbec jsem nestihl přečíst, co to pomůže. Vidíš, já jsem třeba nemusel nafidit, kdybyste mi ve čtyřech dávali jenom stuny. A furt dávali tuhle pičovinu. Teď ti to říkám. Teď ti to říkám. Že tady jsou lidi kokotí a jenom brečí na to, že to nejde hrát. A to nejde hrát. Jo. Jako mám takový dojem, že nejlepší volka je asi to, co mám, tyjo. Co máš? Tam jako přijde nejlepší. Tak má Thor, no, Auru. Právě. To co ti dalo stun? A kolik vrací? Protože jsi tady měl a on se přišel ten Vojtulos. A kolik vrací damage? Ale teďka 80. Jako normálně, base, jako normální, jo. Inflict 80 damage to the attackers, tady je napsaný. Okay. A ah, můj blok už funguje, blok level 7 vrací a reduguje damage o 40. Jo, a Mika má asi nejlepší volku, ne? Kdo to? Ty máš asi nejlepší volku, ne? Jako nejvyšší no, level a co? No ale on zase nemá věže, vole. Nemá věže, no. Tak nepotřebuju. Ty vole, proč je to všechno tak drahý, ale... To je to hypotéku do píči. Tak zkusíme Berena. Že tam, že máš větší regen než já damage. Jedno. Já na to nepočítám ještě lifesteal. Ale teď to vrací 160. Se to začíná vyplácet, ty vole. Jo. Tyba, začíná to být nějaký moc broken. Tak, mám teď Beren volku. Jo, přijde Lucky a vysvětlí mi to, jak se zahrává. Jo, jo, jo. True, no. Já si teďka říkám, cože vole, 23 tisíc do životů a 160 to vrací, ty pičové se přijde a dostane přes držku, pak přijde Lucky, udělá prprt, vole, já mám po volce. Přesně tak. Tak můj lifesteal mi dává víc, než mi to vrací damage. No, no výborný. Armor, tak jo, ale se rád, že se můžeš lifestealovat na fortified armoru. Asi jo. nejvybalancovější hra. Miko, udělej Warcry, ať se můžu feedit, vole. Ale bych rád. A už vidím. No, a stejně tam osa bude. Pojď. Ještě dělej víc. Dělám a na to jenom prachy už. Teďka se všichni můžete feedit. Teďka všichni to můžete vydělávat. Goldy a dřevo. Pedík. Protože já tady chvilku budu umyky. Jo, super, těžím 10 dřeva za sekundu, nohy, to je... Já těžím víc. Já mám totiž tu bludičku za 18 tisíc. No a taky. Wow, ale já mám další vole 10 bludiček za 3600. Wow, a víš koho to zajímá? Ne. Tvoji mámu. Ach jo. No, protože k ní dneska večer půjdeš, co? Já si zavolím, jak mě udělá večeři. Nemám prachy. To je scenarius fortress, scenarium. No, to je tahle. Ano, jsem rád, že tady budeš stavět ty taverky, co jsou absolutní useless. Můžeš někomu jinému, kdo má peníze, já nemám nic, já jsem chudej. To jsme všichni, no. Ano. Proč, hej, proč prostě? Volka stojí 18 tisíc a těžím po 250. Ano. Depere, upneš volku? Já bych rád, kdybych měl prachy. On to stojí prostě 18 tisíc. Jeden up za minutu. Tak pojď, já to jenom vyzkouším, jo? No, můžeš, no. Zůstanu vypínačku, když tak. Brny. Tak jdu zas pryč. Tak čau. To je tak balans. Tohle verze... Hej, tohle je ztráta času, mě to fakt nebaví a většinu času prostě čekám na... Abych měl na další tři, takže takhle budu čekat 4 minuty, abych se upnul inkám o dvojnásobek, zatímco Lucky má... No, všechno. Co kecáš? Dostal jsem Rekta, no. Co? Jo. Kde? Od zelenýho, já nemám životy, že? Zelenýho? Už mám životy. Od zelenýho? Jo.
Pičo, mluvíme o tom samém zeleném, vole, co je tady na mapě, u nás. On má korálovou volku, on je zabavený sám. A co si asi myslíš, že mám já, ty vole? Jo, rozjebal mi zelenej, no. Víš proč? Protože já jsem si podal všichni ty hápka, měl jsem 17 HP. Laky, teď těme 7 sekundami, jsi si vydělal tolik goldu, kolik já ve celou tu hru jsem ani neviděl. Já vím, no. To si koukej na to. Já nemůžu píčovat. Tam by toho Jakuba z něj dostaneš goldy. Ale ten Jakub prostě těží paní. Kolik ty to nedostal? Já ho zabil. Aha, ty ho zabil? Tak. Ne. Svého teammatea. To ne jo. Proč maximum income je 500, když on si vydělává 3 litry tím všem jednou Hitlerově, že? To je do všeho. Tak, jdu zpátky. Jdu zpátky k zelenýmu. Kamu je fakt dává, ale jdu na to. Ty vole, jaký je můj progres? Od teď, vole, budu mít to 10 dřeva navíc, ty vole, za sekundu. Jaký je Lucky progres, ty vole? Jeden hit, ty vole. 3 litry. A za sekundu těch hitů dá 5. To já vydělám no, no. Za... Počkej. Za 30 sekund to vydělám, to, co on vydělal za 1 sekundu, no. To ten distant, ten má ještě úplně špatnou volku, teda výšku. A on staví dvě volky, ten distant, prostě u sebe, chápeš? Jo, to je taky vtipný. Tuši, tak jsem tady, tady ještě někdo je? Co to je za kokota? Počkej, hej, Ripper je na tom nějak dobře. Nejsem vůbec. Já jsem si neupnul damage vůbec vlastně teďka. Jo, už mám finální. Na tom jsem úplně skvěle, no. Mám 160 000 hápek. Je, tak já zkusím nápovat tu. Jo, počkej, já, aha. Tak moment, vole. Já nemám tohle, že jo. Já to tady nemůžu nikde postavit, tak to jsem rád. Tak to postav ven, já ti to ničit nebudu. Ale já nemůžu stavit, když seš tady, nemůžu rozbíjet věci, když seš tady ty. Kurva! No to nerozbiješ ani tak? Jak to? Je to, nevím, je to tak na piču, že to nemůžeš rozbíjet. A může to... Do prdele, vole! Postav to někam úplně pryč. Lidně. Týpek, co si postavil dvě volky vedle tak sebe. Tak počkej, tak já to postavím tady nahoře. Jo. Ale jedna věc je tady dobrá, ty můžeš upgradeovat ty goldminy přímo u sebe. Přímo jako ty goldminy upgradeš. Řekni, až budeš zpátky. Je nice. Já se tady zatím postavím. Za 12 vteřin. Dáváš mi dobrý damage. Jo, vydrž. Hugo to bude bolet, já nemám armor. Upgradeu. To budu muset jít rychle pryč. Počkej. Já jsem ještě neupgradoval tu volku. Teď až. Stejně ti nic nedává, to je prostě popíči. Dává dost. Ani ne, to no. Tím, že mám 0 armor. Musím pro armor. Ty vole, chápeš? Uchu, ale oni ty opraváři jsou absolutně useless, ty vole. Trošku, no. Já mám toho paladina, vole. Už. No, ten opravuje, konečně. Paladin? Holy shit. Ano, paladin. Konečně, vole, něco, co to... Ten opravuje rychle, opravuje. No, konečně, vole. Ten drahý jak svině. Trošku. To jako kde nabral. Repere, repete? Já ho mám. A ten drahý je hrozně. Ty vole, repete? To jsem v piči. A dobré, ne, že ten paladin má holý armor. Ale kolik mi ubereš teď, když mám o 1280 víc armoru? Nic, ale když já tady jsem... budeš stát, tak budu dostávat z těch gold tower. No, to bych je nesměl upgradeovat teďka momentálně. Dobrý, no. A? Jo, ten paladin dobrý, no. Ten paladin, no, ale on má, vole, ten, či jo? Má... Jo, ale k čemu jako? Jo, radši já půjdu, tak radši healuji. Kamo, nice. Jo, healuji víc. Dobrý no, teď už má kde se farmit, tak to je v piči. Jo no, já jsem ho prostě na farmení. Počkej, jak je na tom Beren? No, hůře než Ripper. Jo no, ani tam nechodí ti. Jak je na tom Mika? Je hůře než Ripper a Beren. Ale z ní dostáváš větší prachy, víš, my máme blok 80. Hele, Rippere, pak no. Můžeš si koupit z Hunter's Hallu jednotku za 100 000 dřeva nebo 10 000 a to zvedne ta verze damage o 100 000. Jenom tak pro info.
To je ten druid, nebo co to je? Jo. Jo, vidím, no. Prostě jo, hodně to zvedne, dávat se na mě. Aha, já mám sebe milion. Co je lepší, Black Dragon nebo Ice Dragon? Nevím. Black. Ok. Víš, co to bylo? Tak já tady postavím nejlepší jednotku a pak tě face, ne jo? Víš, co to okay. bylo? A Black je levnější než Ice. Ok, tak dej mi tak 5 let, laky já budu jí mít. A cože, cože, na cože šetříš teďka? Vypere, můžu ti poprosit o něco? No. U tě asi jedno paladina a pní volku. Posral? Počkej, sválně. Jakoby apnu volku, ale na toho paladina myslím, okay, se počká. Ok, apni volku, třeba přežiješ volku. As if the orcs went enough. Takový chuj. Tak třeba v chvilku, no. 148 tisíc to bys měl přežít. To nepřežil ani kdyby se posral. Jo, dobrý. Jo, dobrý, super. Kámo, to je můj lifesteal? Já jsem lifestealu 4 tisíce za hit. Jakoby já jsem rád, že jsi lifestealu s fortified armor. Tohle, korávolka 5 to nedá, jo? Počkej. Korávolka 5 to nedá, jo? Mám 5 větší lifesteal než tvoje fire... Počkej, já vydělávaj vůbec něco, vole, ty štětky. Nevydělávají, ne? Jo, takhle, oni, jo, já už to chápu. Jo. Ty gold taverky jsou až do nějakýho levelu 5 nebo kolik. Pak už jo, je to za chvíli dropne, nejde. Dropne, to je tak. Tak se na to vyser, vole, vypadni tady moc. Jsi tak OP. Ještě jeden up a přežiješ. On Vojtulo, co to tady vytváří? Jakoby já se snažím volet aspoň ekonomiku, když už nic. Tak já taky jdu ekonomiku. Jsem rád, že zrovna u mě. Že repare tak vepředu, co začít je. Tak to by se mi zničil volku v první minutě. No ano. Počkej, já zapnu rage. Já za chvilku budu mít tyhle zlatý důl, který mě bude vydělávat, vole, stejně jako Final Workshop. Už mám dva. No, jsi nejlepší. Děkuju. Je to tak. On má, vole, volku 3, ale... A? Kdo by přišel, vole, a ani by si nešli regenerovat. No, ale víš o tom, že jako... Ono to je celou hru, kdyby Lucky ke mně přišel. Jako je, no. On přišel ke mně chvíli a bylo to, kdyby ke mně přišel, tak mě zabije. Přišel ke mně chvíli, přišel, tak mě zabije. A teď ti to spočítám, kolikrát jsem silnější. Teď mu to spočítej. 8krát. Počkat, já chci zabít tohohle debela. Můžeš upnout volku? Můžeš mi zabít toho goblina, ne, dobrý. Vytereš, já tam postavím toho paladina. Ještě jednoho. Hra tak pomalá. Dobrý, ale nemám na volku, jo? No, tak to je v piči, vole. Takže buď budeš muset počkat, než budeš mít, vole, preky na volku. George, on si zdravím. Zrovna tady hrajeme s takým... Víte, zajímavé je Troll in Nels. Jako čínskou verzi, kde troll je extrémně, extrémně. Na tom dobře. Ty troll nemůže prohrát, tak vždycky. Proč pokaždý, když přineseš nějakou čínskou verzi něčeho, tak je to fakt cancer. No. Dnes Lucky. Že se to mám zničil. Hej, tak se na to už vyser, ty vole. A kde mám se feedit, vole, asi? Já nevím, máš... jestli feedit třeba na Mikoj, vole. Co znič? Nebo na Berenoj. Už to znič Lucky. Na Berenoj sedí feedit. Už to znič Lucky. On je na tom ekonomicky nejlepší teďka. Sám to říkal. Taky už to znič. Jo? Jo. Tak jo. Počkej. No tady něco ještě udělám. Už jdu. Ty mrtko. Ty jsi fakt do mě, jo? Ne, zničím Berena. Ne, ten Black Dragon není lepší, on dává nám auru. A je co lepší. Cactus Tower. Cactus Tower?
Jak tam to otočím? On dává třeba damage do tý tamry. On má dva, už je takovou OP, tak je takový OP. No už má takový damage, že do milion armoru dává dva damage. Počkej, ale tak Cactus Tower to je taky docela game changing, ty vole. Máš? When taking damage, there is a 20% chance of causing 1250 damage to enemy units within the range of 300. Kolik stojí, vole, další blůdičky? To je drahý. Já mám Ice Dragona. Když chvilku počkáš laky, tak to ještě upnu. Jo, ten Ice Dragon je mnohem lepší laky, to tam máš. Ne, Black má lepší barvu. Ty vole, proč? Co to je kurva za čísla nad ním? Oh. Máš? Tolik mě ani ten upgrade nestojí. Aloy Wall, jo. Aloy Wall je dobrá, jenže na to je counter item, co mám já. Také. Za to je 16 dřeva. Máš no. Magic immunity, takže ti nedává Thorns ani Spike žádný damage. To tady ten Vojtulus vymyslel, ty vole. WTF, on do toho přestal dávat damage, lol, ono se něco stalo. Kurva. ještě počkej, co jsi s tou Volgoj udělal, vole? Má 45 armoru. Základu. Kolik? To počkej, Myťa tam má nějak dobré taverky. Nemám, co ti zdá? Jo, už mu nic neděláš, Brenovi, dobré. Dobrá práce, Brené. Jo, on má asi tak 3 miliardy goldů. Jo, to je skoro. Už máš Emerald Vein. Emeraldovou žílu. Já dnes jsem chtěl zkusit Troll and Neos, ale byl jsem afk ze začátku, vypadá to zajímavě. Proto unbalanced. Ty mi bereš hodně, kámo. Ty koukejte, kudy mi bere Beren. Ukáž. Jo. Tady dáváš 40 tisíc lakej. Je na tom někdo líp? Nebo ne? Ne. Jenka má ekonomické asi ne, no. Z ekonomické strany jsem na tom možná, nevím, nejlíp. Asi jo. Hele, a mě ještě jednou tu Ice. Ať je aspoň o něco lepší, protože no, mi to nebaví. To je 25 tisíc lambru. No? Já mám u sebe zase 10 milionů. No, tak. Víš co, já se půjdu vysrát. Aha, já nemůžu vydělávat víc. A pak třeba budu moc... To nemůžu vydělávat víc? No mám u sebe maximum 10 milionů. Čekal 10 milionů maximum. No to je hrůza, ty jo, to je fakt chudý, no. Aha, já nemám jak prodat to dřevo. Prej strém. To OK, damage za 128 dřeva. Takhle evil altar. Jak zabil Bildra? Jo, tady. Ten Evil Altar není moc lepší. Green Dragon Tower. Každá ta towerka dává nějaký bonus, ne? Jo, jo. Co to tam je, Vojtulos? No, já nevím, co tady vymýšlí, vole. Jdu se kouknout, no. Renek, co to je? Hele, já jsem měl kolik, měl jsem, počkej. Renek, co udělal? To nic nedělá. Když jsem byl u Berena, měl jsem 40 tisíc damage, teď mám 160 tisíc. Jak se tam dostal s tím? Já nevím. Proč tam máš, WTF? Já nevím. Co to kurva? Co to kurva? Je? Prdeli. Co to je? Ty vole, tohle jsou stromy. Neptej se, neptej se, vole. Kamu ten feed 150 tisíc. Čiže ty máš další ordinu? Ne, to je, no jakoby jo, za 16 lambrů. Aha, a k čemu to je? Jde do prdele! Víš, já hnedka chci pojď! Kamu ten slow, pojď. Na jeden hit. Ne, prosím! Ne! 16 dřeva v piči. Tak za to zaplatíš. Ne, jdi do prdele, vole. Lol. Já chci zkusit, co dělá ta final. Cože? To stojí mega, jo? Jo. Mega.
Aspoň že na 10 mega. Kamu, kolik vás tam je? Nevím. Ne, nejdřív může meka. Ne, hejzle. Ještě 300 tisíc potřebu, teda 3 miliony. Já si chci koupit... Ty už máš, ne? Ještě ne, já si chci koupit knížku. Vole, ty nic neberu. Jakoby ty mě tu taverku, vole, ničíš na dva hity. Tak, maximum. Takhle ten income není špatný, ale bohužel taky je tak strašně fínutý. Hrajete X-Zero Siege, tyjo, X-Zero Siege jsem dohrál tolikrát, dokonce i na nejtěžší obtížnost, Xtreme 4. Že máš dobrý income, a z čeho, prosím tě? Já už mám, vole... Já to dnes nehrál rekordně asi 15 minut, jakože ty jsi to za 15 minut dohrál? What? A že za 15 minut umřel. Na jako obtížnost si to hrát, jo. A my jsme to dohráli na Xtreme 4. Jsi. To ale ne, mě přijde Xtreme si nějak overrated s tím, že to hraje furt lidi dokola. To dohraješ jednou na nejtěžší obtížnost a pak už to nemusí hrát, ne. Hele, můj druhý hero má 40 000 damage a 20 000 armoru. Tak to jsem rád. Počkej, já tam jdu jenom s tím herem, jo. Ale on nemá životy. Takže jste 15 minut, what? A kurva. A na jako obtížnost si to hrál na nejtěžší? Za něj nic nedostanu, ale... Jestli na nejtěžší, tak to chápu tam. To je těžká docela. Ale nejtěžší přijde ze začátku, ale jinak to už je taky v pohodě. Jo, aha, já mu to zničil na hit. Komu? Růžový může. Kurva! To taky, bych vydělával tolik, kolik Jakub. Jakub? Jo. Koukám, no, že vydělává. Bych vydělával 5000, jo? Tak... Kde je Jakub? A každý ten. A jo, Jakub je se mnou. A já jsem Jakuba zabil, jo? No, jako jestli si myslíš, že někdo vydělává víc než jo, my tady, tak prostě no. Upgrade finished. In Nightbringer's name, come at thee. Tak počkej, já ten damage jednou upnu. Dejte mi sekundu, já vás jdu zabít jenom druhým herem. Druhého hra taky nabohoval? No, trochu. Je silnější jak Jakub 8x. Wow. Už dobereme. Opak. Dává. Můžu mu taky koupit iteme. Aha. Co máme? GG. Co? Jakube, můžeš prosím odejít, nebo tě zabiju. Zabij svého spoluhráče? Čo, my se jakoby do late gameu něco v životě nedostaneme. Easy late, jo, tohle úplně. Nedostanem, no. Dobrý, apnu to. Tam. Apni tu volku, já zabiju Jakuba. Takže ty už máš neapnout dvě volky. Teď jsem zjistil, že ne. Jakube, ty jdi to... K Ripperemu, tohle nedáš, toho Green Dragona. Green Dragon máš 400 000 damage a nic nedělá tomu týpkovi. Ale proč apuješ taver, a ne volku? Za to nemá milion třeba, ne? Protože... to stojí... moc. A to přece neumím se mnou být. Dělá, tady pak tenhle turnament, co ta nová verze. Hele, ta je zabugovaná. Dobrá práce, no. Já už to seru, nová verze je zabugovaná. Já už to chci vypnout, ten neskutečný. Je to tak, no. Jako věřím tomu, že ta verze, která je rychlejší, nebo ta vole speed, jo, ta je dobrá, trošku ta je vybalancovaná. Ne, to je fakt dobrá. Ale já nevím, jak to právě udělat, protože jsem to nikdy nehostoval. Zkus založit single a jak to zjistí a pak to založ. Tak mě nech vydělat mega a já zkusím moje to poslední volku. Tak jdu tam s tímhle jenom, to tě nezabiju.
Ale to tě posílí, jo. To tě nezabije, to tě posílí ten troll. Ne. Marene! Jsme opravovali, what the fuck. Já jsem failnul flash. Aha, čemu myslím. Lucky, děláš si prdel? Co? To je jakoby tvůj sekundární hrdina tohle, jo? No. Však on má skoro stejný item jak já. Balance. Cože, já nemůžu být vlk, to je limit, to si děláš prdel. Ty nemůžu být dřív. Nejlepší verze, co jsem kde hrál, no. Proč vole, mě nejde zabít vole protička teďka. Tak ji pošli ven a ji zabiju. No, tak jo. Nik. Vojta, necháme jako poslední, jo. Za chvilku budu mít míč, jo? Tak vydrž. No, za chvilku, vole. O půl milionu dřeva teďka. To je zvědavej, no. Jakoby já jsem to taky zvědavej. Vlastně já můžu stát na spawnu jenom... Je tady ještě fight, jo? Jo. Já ho nechám jako poslední, jo. Ale jde jako do prdele, vole, teď tě rozbije. Já rozbije, teď je slabší než ten troll, ne? Je slabší než ten troll? A to vypínám, tohle vypíně, to ví. Já chci jít na to poslední volku finální. Tak na to jsem taky a to furt nehrál, ale on je zabugovaný ten nový baturnáme, můžeme na starý. Můžeme na starý. Hele, jestli se ti nelíbí tenhle hero, tak tam pošlu svého hlavního. Tak to je trošku vybalancovanější. Řekni, až budeš mít finál to vol, já odejdu s tímhle herem a pošlu tam svého. To bude, to bude. Už. Tak finál vol, jo? Tak a lepší už být nemůže. A teďka mě řekni, existujou nějaký vole ty věci, které můžou upgradeovat? Okay. Jako... Ne. Tak jo. Okay. No tak děláš si prdel, ale vole. A teď mě řekni, jak tu volku mám ještě upgradeout tak, aby vole dávala damage. Tak já ještě zkusím taverku. Ještě zkusím final taverku, vole, a jestli ta nebude silná, tak je to pak kupiči ta hra. Ne, když tady neuděláš, tady musíš vydat 16 final taverk, jestli chceš totální final. Tím myslím, jako 16 těch ne, vole, dimičovacích? No, těch, v tom, počkej. Jaké vyjadřovací schopnosti jsou úžasné. Tím, kurva! Se mi to seká celý. No, tady je problém v téhle verzi, že tady uděláš endgame taverku level 5 a endgame volku level 5. Aby jsi udělal lepší endgame volku než level 5, tak musíš mít 5krát upgradenutýho wizarda, kterého uděláš 16 final taverku level 5. Tak jo. Tak ti to povím, no. To je v té verzi, co jsem pořádal. Nebo počkej, finál. Musíš mít, poslouchej, musíš mít no. Final taver a každá musí být level 5, pokaždé to stojí milion od všeho. Jedna ta dobrý no, tak jako mě vole sežral income, takže tam to nešlo a ještě potom se ti těch 16 stavrek zničí a dostaneš hrdinu. Dostaneš prostě bizarda. A ty na něho děláš